Kako už má Retro Gamer a máme tady druhý díl naceňování her mého kamaráda. Já jsem rád, že to dneska zvládnu dokončit, protože přece jenom je to pro mě takový jakoby video dělaný na předložený hry a o některých já vlastně vůbec nic nevím. Dohledávat to jenom do takového jakoby do takový mozaiky, kde se bavíme o jejich cenách a nemůžu ani zase do hloubky ke každý hře, abych se do toho moc nenořil. Takže není to úplně kafe podle mýho gusta, ale jako nápad to bylo skvělý a já jsem rád, tady dneska to dokončím a potom už se budu věnovat zase svým plánům. Dokud se nenajde třeba další člověk, který by chtěl zjistit, kolik stojí nějaká hra, nebo za kolik se prodává v Japonsku, aby jsme byli přesnější. Protože ty ceny opravdu, jak říkám, jsou tak nějak směrem nahoru dost individuální. Ale samozřejmě neprodáte to za moc, pokud je to na trhu za nějakou danou hodnotu. A dneska k další pětce. Další pětka, kterou tady mám připravenou, je, já vám řeknu ty hry, o kterých se dneska budeme bavit. Je to Yaminoshi Gotonin Kage, takže Cage, myslím, že Cage, znáte to jako Cage. Pak Soulbrain, Star Wars od Viktora, protože Star Wars je víc, takže tady to je verze z 91. od Viktor. Bucky O'Hare od Konami. Potom je to RAF, nebo by Raf Vodo. Takže tady ty hry si rozebereme, budeme tady mít obrázky, budu to tady nějak doplňovat, aby jsme věděli, o čem je řeč. A začneme u hned první hry, která je teda, vy asi budete znát jako Shadow of the Ninja. A je to Yaminoshi Gotonin Kage. Je to hra od Natsume. A z roku 1990. A tady je puštěná dokonce za mnou. Já tady tu hru pořídil kdysi dávno a říkal jsem si, jo, tuhle hru chci mít ve sbírce, ačkoliv to není zase ten můj jakoby herní šálek čaje. Takže ležela tady v krabici, koupená, říkal jsem si, přece jenom nějakou hodnotu to má, takže je to dobrý mít ve sbírce. Mám teda jenom cartridge, nemám kompletku. A teďka, jak jsem se k tomu dostal, jak jsem tady o tom nějak připravoval něco, tak jsem si ji zahrál a musím říct, že nějak souhlasím s tím, teda, co se o ní píše, ale není to hra k zahození. Kdo má rád tady ten styl, tak určitě může být velice, velice oblíbená. K téhle hře bych chtěl říct, že programátorem byl Ishikawa Kazuhiko a grafikem byl Shunichi Taniguchi. Taniguchiho asi nejspíš můžete znát jako grafika Wild Guns, která je hodně ceněná na Super Famiconu. Takže Shunichi Taniguchi dělal grafiku jak tady k Ninjovi, tak k Wild Guns na Super Famicon. Cage Kage, není jakoby popisovaná, že není výrazná ani graficky, není výrazná ani příběhově, není výrazná ani nějakým jakoby obtížností a silnýma bossama. Je to spíš opravdu o té hratelnosti, prostě užít si to, proběhnout to. Říkají, nebo píše se, že obtížnost je taková stabilní, jo. Já jsem si to zkusil, je pravda, že já jsem prošel 1, 2, 3, 4, vlastně tu první stage úplně bez problému. Nějakého takového polobose, potom bose na první dobrou, takže jako určitě ten první level není teda vůbec těžký. Ten druhý, tam jsem se nějak zkusil dostat nějakému hadovi a tam už opravdu já neznám ten systém zbraní. Bylo to fakt jenom, že jsem si to zkusil. Ale připomíná mi to hodně je tam jako inspirace Rockmanem,
Není to špatný, ale není to rozhodně hra, která by nějak byla zásadní. Je to fakt taková ta akční, prostě na požitek, zahrát si. Taky se píše, že vlastně ta hra, jak není nijak zvlášť jakoby výjimečná, tak rozhodně výjimečnou jí dělala možnost dvojhry, kdy můžete hrát s kamarádem současně, což je super. Což je opravdu, a to povyšuje vždycky hru hodně, hodně hratelnost vysoko, takže tady to je opravdu velký plus. Jinak hudba, může se zdát, že vlastně tady ta hra je od Natsume, společnosti Natsume, ale když posloucháte hudbu, hodně vám bude evokovat vlastně tituly od Konami. A proč to tak je? Protože hudbu k téhle hře dělal Iku Mizutani. A Iku Mizutani dělal hru jak k Natsume hrám, tak ke Konami, k Jaleko a Bandai. Takže byl takový univerzální. A určitě v tom uslyšíte prostě prvky známých jakoby titulů. Takže určitě i tohle stojí za zmínku. Ale aby jsme se dostali k té ceně, tak jo, já tady jsem to trošku rozebral, protože k některým hrám nebudu mít vůbec co říct. Jo. Ty se nevyráběly ani třeba z Japonska, dělali se v Austrálii a žádný informace jsem nedohledal, takže tady k té hře jsem trošku řekl. Musím říct, že jsem si ji teda fakt zahrál a není špatná. Trošku mi to připomíná i toho Batman. Batman je podle mýho mnohem lepší. Tady to je opravdu taková, ale jde samozřejmě o vkus. Takže myslím, že tady ta hra bude mít určitě v Evropě a v Americe spoustu fanoušků. Cena. Tady ta hra zase tisícová hra, že do tisíce koupíte cartridge. Pohybuje se to od 3600 jenů do 5000 jenů, takže do té tisícovky. Komplet v plný polní, krabička, manuál, hra od 19 000 jenů do 23 tisíc, což je nějakých 4600 korun. A taky jsem viděl za 13 000 jenů, což je 2600. Takže 2600, ale to je podle mýho opravdu jako, to je hodně, hodně nízko postavená cena, takže řekl bych 4000 kompletka, 4000 korun kompletka. Určitě to bude trošku níž a bude to i vejš. Kdybych ji chtěl hnedka teďka koupit normálně tu cartridge jenom, tak teďka je k dostání na internetu za 800 korun. Za 800 korun bych si ji teďka hned mohl koupit. Takže není to žádná teďka nějaká raritka, rozhodně to nepatří mezi nějak extra drahý hry. Je to taková ta mírně dražší hra, jako jsme tady měli minulé ty tisícové hry. Do tisícovky seženete cartridge bez problému. Je to taková pro americká hra, takový titul pro mimo japonský hráče, oni dají ty akční skákačky, akční ninjovky. Tohle všechno je spíš zaměřený na ten zahraniční, teda jako na ten mimo japonský, to nejsou tam žádný kawaii charaktery a tak dále. Takže Cage máme za sebou, úspěšně můžeme jít dál. Potom jsem si připravil druhá taková v tom žebříčku, nežebříčku. Tak je Soul Brain od Natsume. Natsume 1991. Originál, plný název Tokyu Shirei Soul Brain. Tady ta hra v zámoří vyšla v úplně jiný podobě, graficky upravená, jiný název. Možná, že znáte na NES Shatterhand. To je vlastně tato hra Soul Brain, ale pro mimo japonský trh. K tomuhle někdy vlastně přistupovali ty studia, protože Soul Brain byl vyloženě japonský televizní seriál, japonský hrdinové, japonský superhero, takže do Ameriky a do Evropy to vlastně chtěli udělat úplně jinak, pokud to teda do Evropy šlo. Já jsem se dočetl v zámoří, hodně upravená verze Shatterhand, taky jsem na to koukal.
moc se mi to teda nezdálo, protože mám rád opravdu ty originál, samozřejmě charaktery a ty japonský superhrdiny. Nejsem úplnej fanda, nebo vůbec nejsem fanda tady těch amerických upravených verzí her. Takže asi tolik. K cenám. Tady ta hra se pohybuje od 3900 do 5800 jenů. To máme do nějakých 1160 korun, 1200 korun. Prostě je to mírně nad tisícovku. Je to furt taková ta tisícovková hra, ale je to malinko o stupínek dražší, takže je lépe hodnocená, lépe ceněná. Je opravdu... Já jsem ji teďka nedávno viděl a taky jsem ji viděl za 5000 jenů, takže za tisícovku. Když bych ji chtěl hned, taky jsem ji dohledal za tisícovku, 1000 korun. A pokud byste chtěli kompletku, tak tam už je to 6000 korun za kompletní, za krabičku, manuál 6000 korun přibližně. Takže to není úplně legrace. Můžeme jít dál. Další hra Star Wars od Victora z roku 1991. To je ta hra, o které jsem mluvil minule, že ji nemám rád, nesmím ji do domu a jelikož jsem ji doma měl v kompletní verzi, tak jsem ji prodal fakt za hodně málo, jenom abych se ji zbavil, protože fakt jako jsem ji doma nechtěl trpět. Ale jak jako prodal jsem ji, v ten okamžik byly na trhu nějaký kusy, takže jsem ji prodal asi za kolik? Za 2000? Za 2000 korun snad jenom. No. Jinak tady, když se podíváte, tak taky. Já jsem ji prodal za 2000 v kompletu. Jo, a tady je komplet vlastně za 3200. A já ji prodal za 2000. No, tak to jsem zase, to jsem se zase nezbavil za tak málo. To já myslím, že je to OK. Jinak se pohybuje cartridge 7900, to máme 1600, nebo tak nějak. Takže asi tak, no. Je to dražší kousek, ale já ho fakt teda, já to tak nemám rád, tuhle hru. Já mám rád úplně jinou Star Wars hru, tu mám fakt moc rád a tu vám třeba i ukážu, ale ta je jiná a ta stojí snad 200, za 200, ale fakt paráda. Hra nevznikla v Japonsku, vznikla v Austrálii, proto o ní skoro vůbec nic nevím a designer byl Akila Redmer a naprosto bez informací, jako v Japonsku jsem nedohledal téměř nic, takže Star Wars od Victora neřeknu nic. Já teda ani Star Wars nemám rád, i když ty první díly, jako dítě jsem to viděl na táboře dětským, nebylo to špatný, asi tenkrát jsem byl unešený, ale jinak Star Wars jde úplně mimo mě a říkám, jak říkám, mám jinou hru Star Wars, kterou mám poměrně rád, takže tady tu opravdu neřeším a 1500, 1600 korun bych za ní nedal. Nedal bych za ní asi ani ty 200, ale to už je můj boj. Dostáváme se k předposlední hře. Předposlední hře dnešního naceňování a tou je Baki O'Hare od Konami z roku 1992. O téhle hře taktéž mnoho informací není v Japonsku, a takže jsem to moc neřešil a jenom vám řeknu takhle. Baki O'Hara je podle slavného starého komiksu, Amekomi, takže amerického komiksu z roku 1977 až 1978 a pracoval na něm Larry Hama. Larry Hama na něm pracoval sice už od 1977, to mi byl jeden rok, ale vlastně poprvé veřejnosti byl tady ten komiks představený až v roce 1984 v časopise Echo of Future Past. Echo of Future Past. Asi tak.
Tam byl poprvé veřejně prezentován komiks Bucky O'Hare. Já nejsem ani fanda amerických komiksů, takže opět to jde úplně mimo mě. Ale musím říct, kouknul jsem se na informace, kouknul jsem se, jak to vypadalo. A jo, bylo to dobrý. Vlastně mi to i připomíná trošku Star Foxe. Star Fox styl, prostě zvířátka, rakety. Není to vůbec podle mýho mnohem lepší než nějaký Marvelovky. Jinak hra na arkáde, měla arkáde podobu, měla na Famicom a na NES v Americe. A direktorem byl Masato Maegawa. Takže tolik k Bucky O'Hara. Nehrál jsem, nemám a asi mít nebudu. Nějak mě to neláká. Trošku jako Ninja Želvy a tady to. Možná, že to zkusím, ale říkám, určitě to nebudu kupovat za moc peněz. Jinak, kolik stojí od 6500, 7500 do 7500, takže zase je to taková ta dražší nadtisícovka, 1500 korun přibližně seženete. Pokud byste chtěli okamžitě hned teď koupit, není. Teďka není, takže možná, že na bazarech půjde cena zase opět trošku skokově nahoru. Kdybyste chtěli kompletku, ano, je k mání za 22 tisíc jenů, což znamená 4,5 tisíce, přibližně 4,5 tisíce korun. Tak. To už jsem asi řekl všechno k Bucky O'Hara. Určitě tady budete mít nějaké obrázky, komiksy a tak dále, takže aby to nebylo nudný, tak je to vždycky nějak tam něco na peru. A dostáváme se do finále. Což je opravdu, ta finálová hra je dost takovej osud této hry byl opravdu hodně složitý a rozhodně jsem si počet. Hru nemám, hru jsem nehrál, protože je to zase ten styl, který já moc nemusím, ale musím uznat, že Rough Wodo z roku 1990 od Sunsoft teda asi opravdu je zajímavý titul. Sunsoft získal v roce 1988 licenci na hru podle filmu Terminátor. A tak začala tahle hra vznikat na licenci na Terminátora. Ale Sunsoft, jelikož se nedržel přímo toho příběhu Terminátora, toho filmu, tak o licenci přišel, což mi přijde takový komický, jo. Jako získám licenci v roce 1988 na Terminátora. A vlastně až v 1990 vychází teda hra, ale už předtím přijdu o licenci. Takže ji vlastně jakoby nechám téměř komplet. Ale jako nemám licenci, takže se nebude jmenovat Terminátor, ale jako je tam značná podoba, je tam prostě ty charaktery a roboti a prostě všechno tak je jasný a ten jeden boss extra, tak vlastně ten Terminátor tam prostě je, takže je to Terminátor bez Terminátora a napřed se to vlastně přejmenovali to na takhle. V Japonsku je to Rough Wodo. A pro Ameriku to mělo původně název Operation SSS, byly k tomu nějaký, vlastně jakoby dohledá se, že to distribuci byly připravený pod názvem SSS, Operation SSS. Pak to předělávali, pak to přejmenovali na Journey to Sirius a vlastně v podstatě tady ten vývoj by asi stál za jednotlivý jedno kafíčko. Vlastně hudbu dělal například Kodaka Naoki. Kodaka Naomi-san. A ten dělal třeba pro Batmana, do Batmana hudbu. A je to fakt jako hudebník pan excellence, opravdu vyučuje teorii hudby na vysoké škole Univerzity Daido. A opravdu věnuje se celý život hudbě a je zajímavý na elektronické hudbě, počítačové hudbě taky se věnuje extra.
A takže jako po hudební stránce on je velmi výrazná osobnost v počítačových jakoby hrách. No, jsou tam různý rozdíly, jako oni jak přišli o tu licenci, tak tam teda něco nechali, něco předělali. Vlastně Schwarzeneggera museli vytáhnout, ten tam jakoby původně Schwarzenegger tam byl. A byl to teda osud složitý. Taky jsou tam rozdíly mezi charakterama vlastně i mezi tou americkou a japonskou verzí. V japonské verzi ten hrdina má přilbu, v americký ji nemá. A jinak já, jelikož jsem to nehrál, musel bych, nechci čerpat z nějakých jenom takových, jako co se kdy napsalo, a to ono se toho napsalo kolem téhle hry tolik, že co je a není skutečně pravda, by byl problém. A já v tento okamžik nemám nějak čas ani, abych jako se nějak věnoval těm vývojářům, nebo abych dohledával informace stoprocentní od přímo lidí, kteří na tom se podíleli. Takže jenom tolik. Jinak je tam taky vidět značná inspirace Rockmanem, jsou tam prostě prvky, který znám dobře, jako by Rockman maniak, ale tak to tenkrát nějak fungovalo tak, jako že se ty nápady přebírali. To není nic neobvyklého. Jinak ani nevím, co tady mám napsanýho Masashi Tsukada, ale nějak jsem asi zapomněl. No, dostaňme se teda k tomu, že tahle hra měl být Terminátor, nakonec nebyla Terminátor a je z ní RAV Vodo. Tuhle hru jsem zařadil jako tu nejdražší ze všech, který mi kamarád poslal k nacenění. Ačkoliv se samotná cartridge pohybuje od 6500 do 7400, to se dostáváme na 1500, a plná verze za 19 000, nejlevnější, nebo tu, co jsem dohledal, to máme 4000 korun. Ale našel jsem RAV i úplně novej, údajně nerozbalený, údajně Origo Atarashi. Prostě úplně novej RAV Vodo. A ten je na internetu za 100 000 jenů, takže 20 000 korun. Za 20 000 korun můžete pořídit novej RAV Vodo. A abych se vyjádřil k tomu, jestli to je dobrá cena, musím říct, že u téhle hry, pokud byste měli opravdu novou hru, nerozbalenou, opravdu, já ji neviděl, ale pokud by byla prostě fakt nová, nerozbalená, v dobrém stavu, nebyla by, já nevím, prokopnuta, tak proč ne? Proč ne? Já si myslím, že opravdu jich moc nebude, jestli nebude jediná, nebo kolik jich může být na světě, jakoby v originálu nerozbaleným, těžko říct, ale narazil jsem na ní tentokrát za 100 000 jenů a myslím si, že to zase tolik za novou není. Ale já bych si ji nekoupil samozřejmě, ale pro sběratele otázkou je, jak se ta cena bude vyvíjet dál, to nikdo neví. Ale jak říkám, je k mání za 100 000 jenů, za 20 000 korun. Jinak chtěl jsem říct vlastně, že dost mi to připomínalo Over Horizon, který je za podobnou sběratelskou cenu a myslím, že k tomu Over Horizon se možná dostaneme někdy speciálně. Dneska ho tady nebudeme vůbec rozebírat, protože to není záležitost tohoto videa. Takže jsem vám asi řekl všechno, ne? Kdybyste chtěli teď si koupit, teď hned, kdybyste chtěli RAV Vodo, tak teďka k mání není. Kompletka za 19 000, to jsem říkal, 4 000. Dobře, zajímavostí takovou, kterou jsem našel při tomto studiu, tak je, že
Rough Waldo a první dneska zmiňovaná Cage, Kage, Ninja, Shadows, tak tyhle hry měly úplně stejný datum vydání. Vyšly v jeden stejný datum. Rough Waldo a Cage, Kage, vyšlo v roce 1990, vyšly 6, 7, 8, červen, srpen, v srpnu, 10. srpna, 1990, 10. srpna, já vždycky tam přehozený v té japonštině, je to Hachigatsu Junichi, takže je to Hachi a Ju a teďka musím přehodit Ju a Hachi. A je z toho trošku maglajs, takže já se loučím a končím a zase někdy naslyšenou a zase někdy naviděnou a klidně posílejte a ptejte se, budeme to rozebírat, když mě to moc nebaví, myslím, že už jsem docela vyčerpaný, že tady to opravdu ty hry, které já vlastně rád nemám a vůbec se o ně nezajímám a mám je tady v šuplíku některý, ale ani jsem je nehrál, tak se mi o nich moc dobře nepovídá, ale ty ceny samozřejmě chtěli se mi to rozebrat, chtěl jsem říct, kolik za kolik se dají koupit. Dostali jsme i na 20 000 korun za novou Rough Waldo. Takže myslím, že dnešní půlhodinka je za náma a já se loučím a těším se na příště, protože to už bude zase kafe v mojí réži a vlastně ani nevím, co si připravím. Ale mám připravený, dělal jsem interview a bude hra, bude gameplay, bude kabinet a budou shortky, takže určitě bude na co koukat. Mějte se krásně, Kagoshima Retro Gamer.